Je rok 1990 a český punk dostává svou první velkou kompilaci. Epidemie se šíří na LP a kazetách. Potkávají se zde jména, která dnes zná každý fanoušek scény jako SPS, Plexis nebo Vanastovy věci, ale i dnes lehce zapadlí jako Akutní otrava, Kritická situace nebo Zelení kanibalové. Tuhle směs kapel spojuje jedno: čerstvá svoboda, syrová energie a potřeba křičet nahlas to, co bylo dřív zakázaný. Zvuk je neuhlazený, místy a špinavý, ale právě to dělá tuhle nahrávku tak autentickou. Texty jsou plné vzteků, ironie a černého humoru. Zkrátka punk 90. ve své nejčistší podobě. Nejraději mám hity jako Formanka od Akutní otravy, která je naprosto chytlavá se skvěle provokativním textem. Musím vypíchnout i třeba první verzi dnes již hitu, tak mi to teda nandej, kde se místo hele baby, co zas máš, zpívá Rudá svině, co zas máš. Mohl bych tady mluvit hodiny, protože co píseň, to na tomto album naprostý hit. Pokud miluješ punk a neslyšel si Epidemii, tohle musíš napravit.